jsem byl trošku kluk, protože určitě má hnusuka, jsem byla starý a takhle trošku. Trošku tady spánek taky, ale to je ten spojení mezi hrudný a bedený pánatý, že má tady. Asi víte, všechno to vám je hodně jemný, to je mě první na chvíli. A potom vám na nejlepší termín ležím, to je jenom lepší, nejlíp normální dva dny, to je tři, čtyři, ano, jo. A potom, jo, tak taky. Potom jako postupný práce, ale jo. Thank you.